právě. Ahoj. Ahoj. To já viděl. Ty jsi to viděl? Ty jsi viděl? Nazdár. Já ne. Ty mě znáš? Ne. Neznáš? No na týšek přeci. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj Matýsku. Ahoj Matýsku. No nazdár kluci. Ahoj Matýsku. Na YouTube přidejte Matýsek. Jér, co se to tady valí za zaměstnance? Prosím tě, to není zaměstnanec, to nepoznáš gorilu. No jak bych sem asi mohl poznat gorilu, když jsem gorilu nikdo neviděl. No tak to je gorila. Aha. Opice. No teď už to vidím. No. Teď se omlouvám všem zaměstnancům pražské zoologické zahrady. To je malá gorila. Ano, vidím, že ti to opravdu myslí. To je jasný snad, ne? Vidíš, jak má velkou hlavu? Ha! To je hezká. Hele, on nic nedělají, jako u nás doma. No, ty taky nic neděláš. Ale já musím furt někam jezdit. Fuj, co to dělá? No, nevím, něco měl v puse. Asi to vyplivnul. A ty to zase snědl. Fuj! Fuj, ty gorilo. Tak to je krásný. To jsem poznal. To je malá gorilka. Přesně tak. A co je zase tohle? Teď to je nějaký fousatý. No, to máš pravdu. Teď je to taky tamarín fousatý. Jakže se jmenuje? Promiň, já jsem se spletl. Tamarín bělovousí. No to jsi chytrej. Když má asi bílý fousy, tak by se asi měl jmenovat. No a už jsme u toho. Tak vidíš, krásně jsi si odpověděl. Ale moc se mi líbí ten tamarín bělovousí. Hurá, sloni! Ty já mám nejradši. Ty jsou moje nejoblíbenější zvířátka. Tady se o ně hezky starají, co? Ale jak se koupou? No tak to je nádhera, to ti teda povím. Ty se maj. Ty si to teda užívaj, to jde vidět. No a kamaráde, jestli pak víš, jaký je rozdíl? Tady jsou čtyři. No přesně tak, asi táta, máma a dva mladý. No je to možný. A zase se koupou. Počkej, já se ti chci zeptat. Jestli pak víš, jaký je rozdíl mezi slonem africkým a slonem indickým? No to je jasný. Indický žije v Indii a africký v Africe. To máš sice pravdu, ale nejdůležitější rozdíl mezi nimi je ten. Afričtí sloni, ty mají velký uši. A indický sloni, ty mají daleko menší uši. Tak to pro příště, až někde budeš v zoo, aby si věděl, jaký je rozdíl mezi nimi. To je hned vidět na poprvé. Pak už je třeba detail, rozdíl zakončení chobotu a trošku podle toho, jak vypadají. Ale nejdůležitější, pamatuj si, to jsou uši. Hele, jak se krásně koupou. To je nádhera, co? No to je teda paráda. Já jsem tak rád, že jsme tady. Strašně se mi to tady líbí. Tak to jsem rád, protože mně se to tady taky strašně líbí. Dva sloni. Ježíš, no tak to je ale krásný. Ježíše, podívej se. Ten kláštnej malinký slon. Tady je celá rodina. Hele, oni utíkaj. A já vím, kam utíkaj. Do vody. Hurá. Ježíš, to je krásný sloníče. Indický, viď? Ano, vidím, že jsi to pochopil. Má malý uši, takže je to indický slon. A tady, jak má ten chobot nahoru? No to prý přináší štěstí. Tak to je nádherný. Tak já mám štěstí, že jsme takový slony tady viděli. Tak to je paráda. Zdravstvuj. Kudy jdeš? Podejdi. Tak hele, my jsme teď v údolí. Jestli pak víš, kde jsme? No nevím, v nějakým údolí. V údolí slonů. Vidíš? Vidíš ten chobot? To je slon. Aha. Jsme v údolí slonů. Ale víš co? Ukaž dětem Dumba, jo? Dumba? Jo.
Ať viděj, že náne taky slona. Totiž můj kamarád se jmenuje Dundo. Du, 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 Dundo. Víš, co umí? Ne. Chceš to vidět? Jo. Teda dej pozor. Tohle. Je, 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 je. A ty se nesmějte. Je. Je, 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 je. Namaste! Namaste! How do you say? Namaste! Namaste! A ty schovám taky sebou. Aj, je, je. Tak co? Je, ty máš uši jako já, člověče. Ahoj. Neříkej, že se jmenuješ Matýsek, ty. Nemenuju. A jak? Sedry. Sedry? No. To je český jméno, Sedry? No, je. Úsměv. Pojďte. Pojď, fotku chci, dělej. Pojď sem, ty parchante. Stůj, ani se nejbej, člověče. Tady jsem. Jo. Já tě vidím. Fotí, svatý jste. Ahoj. Ahoj. Nazdar. Koukej, ať koukáš, že vidíš. Ty. Ahoj. Čau, holky. Jsou to holky, ne? No tak mají náušnice. To vidím. A jsou ještě v růžovým. Čau. Ty jsi Matýsek? Jak se jmenuješ? On se směje přímo mě do očí. Jestli se vám to video líbilo, tak dejte like a odběr. Děkuju!